Kde? Fakt si chceš jít dneska zaběhat? Já vůbec nemůžu, a to jsem teprve sešel se schodu. No já si chcem běhat, pojď vstávat, běháme. No, jakože jdeme na běhací pásy, to je hrozně náročný. Ale dělej, nebuď línej. Co tady chcete, neběhám já teď, kde jste tady vzali? My si jdeme zabíjat horníku, ty taky chodíš běhat, já jsem myslel, že jsi pořád jenom v dolech. Já mám teďka leg day. Leg day, ale to není o tom, že jdeš běhat, ne, kde? No, jako dal by se říct celkem i jo, vlastně ne, no. Vidíš, horníku, každopádně ani nemám boty, abych potřeboval nějaký lepší běžecký boty, takhle je jasný, že budu běhat pomalu. Podívej se na moje boty, já mám pracovní. Jako já vidím, každopádně tak bych tě předběhl, pojď na závod, horníku, vidíš, že tě zničím. Jo, tak pojď, no. Tak pojď ty, nube smradlavej, porazím tě. No ty určitě, ty tak, to jsem se nese nějaký pořádný boty. Já už jsem byl na běhacím pásu 10 sekund, takže umím běhat dobře, pojď tady hezky na startovní čáru, uvidíme, kdo z nás poběží rychleji. Tak 3, 2, 1, teď běžím! Běžím rychleji, ty noobe. Já jsem poslední. Ty jsi kolikátej v tom závodě, horníku? Já jsem předposlední, ale pořád jsem před tebou, hehe. Jako to seš, tady nějaký dědek, ale on je taky lepší než já, to nemyslíte vážně. Kde ty jsi už byl na tom závodu si zaběhat, nebo teprve jenom trénuješ? Já teprve jenom trénuju, mám stovku. Kde ten bocha je fakt špatný, on je úplně poslední. Jo, úplně poslední, co tam je za nejlepšího závodníka? Já nevím, asi nějaký dědek a potom je boucha. No, jako ten dědek je rychlejší než já, ale já se taky snažím a snaha je důležitá. Kde je důležitý vyhrát závod nebo se ho zúčastnit? Jasný, že důležitý je vyhrát, jsem tě nějaký zúčastněný. No, jakože jsem se aspoň snažil, ne? Jo, snaha jako nic se musíš vyhrát. Skončil jsem pátý. Já jsem skončil hezky šestý. Co to dělám za pohyb pro boha? Každopádně mám za to nějaký viny, mám jeden vin, můžu za to koupit peta. Tady jsou nějaký vajíčka, to stojí 5! Tady je 5, počkej, víš co mi, teď ho otevírám a padl mi. No, co ti padlo, ukaž, horníku. Oliver Uncommon je. Ukaž, jak vypadá, já ho nevidím. Dívej na něj, ten je pěkný. No, tady je, ukaž ho, ukaž toho tvýho peta, to ti pomáhá s běháním jako peti, to je třeba jako když běhat ze psem, takže tě táhne dopředu, že? No, je to dost možný, ale aby mě netáhl dozadu, to bych nechtěl. No, já bych chtěl nějaký lepší boty, už mám teď ty nejhorší. Co to je za boty, koukněte na ně, kde koukej. Já mám taky ty nejhorší, to jsou fakt hnusný, jak se v tom zaběhat. To jsou žabky, já běhám prostě v žabkách. No, předává to dvakrát víc díky těm žabkám. Mě z toho hrozně bolí noha, kde já už nechci běhat, nemůžu jít domů na počítač. No a co, když jdu na počítač, takhle ty nebude mít někdo rád. Mě má ráda, když běhat neumím. Já už nemůžu, já už nemůžu. Jak to, že nemůžeš, to ti říkal ten namakanec, ať když nemůžeš, tam musíš přidat. Jako jo, tak já přidám, tak budeme si u toho běhání aspoň povídat, teď nám to rychleji utíká. Bylo to vtipný, chápete? Utíká. Nebolí tě nohy? Bolí mě nohy. A co tebe, horníku? Mě nebolí, já nejsem takový nupek, ty kdy, co tebe? Já jsem se začal cvicovat, tebe už bolí nohy. Já to necítím vůbec. Mě bolí nohy už hrozně moc, už mám 168, vy máte víc než já, kde ty máš skoro dvakrát víc. Poplně jsem lenoch a umůžu jít na tenhle, lepší. Jo, ten je ve tvé barvě, kde tak zkusit na ten závodský děláku, kolika ty budeš. No budu se plný. Ty a první to určitě, ty smraďochu. Tak se dívej, kde ten závod tady, tak tam jdu. No první asi nebudeš. To si taky myslím, že nebude, každopádně pak můžu jít na závod i s kidem. Nebo horníku, nechceš jít na závod ty? Mně padl Crystal Legendary Pet. Cože, kolik už máš vinu? Ten pet přidává 5,9, to je celkem slabý. 5,9, asi roztočím tohleto kolo. My si to můžeme roztočit zadarmo, uvidíme, co tam bude, doufám, že něco OP. Mám tam potion, dvakrát víc vinu, let's go! Proč mi nepadl ten pet, sakra? Každopádně já mám potion na dvakrát víc vinu, to se může hodit. Jako škoda, že ti nepadl ten pet, no, to já jsem s taky moc, aby padl. Počkej, mě se ten potion aktivoval, nebo ne? To nevím, já mám, mě padl nějaký luck potion. Jak to můžu aktivovat, já ho mám dole, jakoby v inventáři a nevím, jestli jsem je aktivoval nebo ne. Kde ty nevíš? Nevím, já žádný potion nemám, já jsem jistě netocil. Ty jsi noob. Jako podle mě to je aktivovaný, no. Já ty můžu jít na závod s tebou, horníku, chci si jít zaběhat. Kolik potřebuji na další boty? 305, okej. Tak pojďme. Tak pojď, já tě porazím, ty noobe. To je jenom 1v1, takže ty kde nemůžeš jít s náma. Co to dělá za tanec, horníku, to bylo strašný. To bylo take to L. No, já tě porazím, já jsem rychlejší, já jsem rychlejší. To určitě. Kde
horník mě předbíhá! Jsi pomalej, jak želva. Kdy, jak to, že mě předbíhá horník? To není nubák, jak ty. Já se snažím na maximum, oh můj bože. Jsi tak špatný. Ty už budeš v cíli, děláš si srandu, horníku. Já už tam jsem, ale já nečituju, já ne. No, já už tam budu taky, ale mě úplně bolí nohy a ty boty jsou hrozně, mám puchýře, proč musíme běhat v žabkách? V těch se chodí na pláž a ne běhat. Já nevím, ty žabky jsou asi stylový na běhání. No díky tomu máš lepší techniku. Díky žabkám mám lepší techniku. No, protože na normálních nohách dokáže běžet každej, ale v žabkách. Dostal 10 vinu! O můj bože, jdu se otevřít taky další vajíčko, nebo spíš první, mám tam pokébal, a co tam je? Whiskers, come on! Kolik přidává ten pet, kolik přidává? 1,4, to je docela cool! To je docela málo, to je asi nejhorší, co jsi mohl dostat. Jako jo, nebyl moc dobrý, ale i tak já už tady běhám a běhám a běhám a půjdu na ten další pás stejně jako ty kide. Já to teďka na závod. A cože, tak to ti držím palce, jako jsi můj trenér, tak chci, abys vyhrál. No, to vyhrál všechno, tak už jsem dlouhý. Nejhorší. Třetí nejhorší. Okej, třetí je docela v pohodě, to není zase tak špatný místo. No vím, já si mám jenom samý dobrý místa. Kolik máš vinu, kide? Zatím ani jeden, ale ty taky nemáš ani jeden, já jsem čtvrtý. Viny za poslední místo, já jsem taky dostal vin za poslední místo. Já mám 20 vinu. 20? Já mám ještě 6. Já můžu jít běhat už na ten druhý pás, ten nějakou vin, nebo kde jsi ty horníku? Ty jsi na třetím, na tom modrým. Já jsem na třetím. Konečně si můžu jít pro lepší boty. No, už nebo běhat v těch trapných žabkách. To jsou také žabky! No, oni jsou boty, co nejsou žabky, až jakmile máte 15 000, já už nechci být v žabkách, o můj bože! Ještě, že to není za Robuxy. Jako boty za Robuxy, je to něco za Robuxy, to by se mi docela líbilo. Není. Já už se koukám, pet! To jsou peti za Robuxy, nějaký mega hustý. A kolik stojí tam, jestli se dostali dál, nedívali jste se někdo? To stojí 15 000 ten portál. Čeho? Vinu. Tady portál, aby jsme šli běhat dál, to musíte porazit nějakýho Running Kinga. To porazím. Tam bych chtěl jít taky, to mě s ním, jak se tam jako bude běhat, tam se dostaneme, musíte zabrat a dostaneme se tam vynubové. Nesmíš být špatný jako bouchalky, kde? Mě podat pan nějaký viskos, Oliver. Oliver, to je nějaký vzácný, kde? To je Uncommon. Jako, to je docela dobrý, mě padá pořád viskos, už mám dvakrát viskos a chtěl bych otevřít trošku lepší vajíčka, asi půjdu ještě běhat, možná půjdu zkusit závod, protože jakoby už bych mohl být podle mě druhý. Kolik máš, kde vůbec ty? Já mám teď 800 a teďka jsem otevíral v pety a budu mít tak 1000. Okay. 800 to je taky docela trapný, já už bych chtěl běhat sem, já jdu běhat s tebou, kde? Koukně, já jsem hned za tebou, to je divný, jak běžíme za sebou. Pojďte běhat za mnou. Já jsem to z nějakého flipeta, teďka budu běhat ještě rychlej, ten má to tis, plus 75, no tak dobrý, už mám 8000. Jak jsou to za flipeta? Nevím, v tom eventu myslím. Jakým co? To je nějaký vajíčko event, už mám 10 000, nebo já nevím ani, jak jsem to otevřel. A jo, díky, kde? Já ho nemůžu otevřít, mě to nejde otevřít, tak zoklidně sežerte, ho nepotřebuju. Jsi hodně špatný, že ti to nejde otevřít. Nejsem špatný, já budu za chvilku běhat rychleji než vy, vynubové. Fakt? Jo, jdu si teď pro nový boty, který přidávají 3 za sekundu a jdu běhat už sem na ten modrý, tak nejdu a za chvilku tam půjdu běhat. Každopádně já potřebuji další viny, já si půjdu teď běhat na závod. Kolikrát už byl na závodě, horníku? Asi dvakrát jenom. Já jsem nováček, pořád to mě docela štve, kolikrát jsi byl na tom závodě? No já jsem byl jako čtvrtý. A teďka bych už to vyhrál. Já budu třetí! Teda čtvrtý! Jakoby třetí odzadu, chápeme se! Já nejsem nejhorší! Já už nemůžu dýchat, ale já to zvládnu, fanděte mi, prosím! Data, noobe. Nejsem noob, jo! Jsem čtvrtý! Jsem dobrý, že jo? Ne. Já dostal 50 vinů. O můj bože, otevří tohoto vajíčko, kdy já budu lepší běžec než ty za chvíli, ty smraďochu. No jasný, já už běžím na tom nejlepším páse teďka. Já si myslím, že Kit je teďka nejlepší. Mě padl epic. A přidává taky 75, tak ten můj. 2,5krát přidává. Aha, tak to je fakt epický, wow. Já už si taky můžu otevřít toho eventovýho, ty nubáku. Uvidíme, co mi tam padne, předtím mi to nešlo, teď už mi to jde, doufám, že tam bude nějaký dobrý.
prosím. Uncommon Evil Mantis. Kolik přidávám, mám si zásnějšího. Ten můj přidává 30krát. A já mám Leototis. Tak mě padl nějaký celvený. Jo, každopádně už můžu jít na ten další pás, aspoň jdu si vzít lepší boty. Já už nechci být v žabkách, to je strašně, mám úplně puchý, že to je strašně nepohodlný, už nemůžu mít pořád lepší boty, sakra. Proč bys byl v žabkách? Taky nevím, proč jich musím být, ale bohužel musím, no. Já už musím dát lebild, mám dát lebild. Cože, ty už ho můžeš dát, děláš si strandu, já na něj vůbec nemám, jako proč ne, klidně odej. To je zapál vinu jenom, já jsem na takový lebild a jdu zase běhat. Já dám taky lebild a mě to zrušilo všechny, mě to že vyresetovalo. No ale Petr má pořád stejný a to stačí. Jo, to je dobrý. A o boty taky přijdeš, nebo o boty ne? Ne, to ne. Myslím, že mám pořád stejný boty, tetka. Ok, tak to je docela dobrý a počkej, kdy aby jsme šli do toho portálu, tak potřebujeme mít jakoby 15 000 vinu. Jo, myslím, že jo, a padl mi další eventový pet a ten dává jenom plus 15, ten je nudskej. Počkej, kde jsi za dalšího? Nevím, jak to funguje, ale prostě padl další eventový pet. To není možný. Jako jo, to je pěkně nefér, kdy já tady makám na tomhle pásu, běhám o 106, jdu si už pro, konečně pro normální boty, doufám. Prosím, prosím. Jo, už mám normální boty, díky bohu. On ty jsou docela dobrý, jako konečně to nejsou hloupý žabky, kde ty už jsi na tom nejlepším pásu tak rychle. Jo, to už jsem podvolí. To si děláš srandu, jak si to děláš tak rychle, to nechápu, asi jdu pro vinej. Kde nepodvádíš? Jako taky mi přijde trošku, že podvádět, teď byl první v tom závodu určitě, jdu běhat. Kde používáš také autoklikr jako já? Tak s tím autoklikr tady běhat automaticky. No a při závodu? No to teda rozhodně mezi náma jako používám, ale dnesky to bouchalo. Jo, já mu to neřeknu, to je dobře, to je dobrá taktika. Jo, já jsem byl třetí na závodu, jsem dobrý. Ne. Co nejsem? Nejsi, že jsem druhý. Jdu otevřít vajíčko za 250 vinů, uvidíme, co tam bude. Oh, Leo Uncommon, ten bude přidávat hodně, prosím, mi přidává hodně, prosím, prosím. 2,6, když to je úplně trapný. Ale já mám další eventový vajíčko, jak to jako funguje ty eventy. A jo, já taky. Nevím, já mám asi taky další. Já mám nějakého baby tyrannosaura, ten je docela hodně roztomilý. Ukaž, jaký máš pety, ty kide. Počkej, někam něco padlo, já se kouknu. O, já to mám taky, já mám ještě Evil Mantise, tu 30. No, kde ho máš? Já ho teďka dám si, tady ho mám. Tenhle. A další. Ty má taky Evil Mantise, i toho baby, ale nemá z toho Lyle, jaký ho mám já. To nemám toho modrýho, no. Každopádně kolik mi to teď jako přidává, když půjdu běhat, já už můžu mít ty nejlepší boty, ne? Já už mám taky nejlepší boty. No, ale pořád nemůžu dát rebír, co je na to potřeba? Jo, můžu vlastně, ne, co je na ten rebír potřeba? Viny. No, 251. No. Ale mě to píše, že jich nemám dostatek a jo, fakt nemám. Tak já tu ještě jednou zabíhat a dám rebír. Nesmíš být špatný, proč paní lidi to nefunguje? Víš, kdo je špatnej? Ne, kdo? Tvoje máma. To nebylo vtipný. To je hodně zlý, patrolníkovi. Jo, no, i to když bych smutný. Tak jako ty mě urážíš, tak já budu urážet tebe. Jo, tak řekni ještě něco. Smrdíš? Pořádně ti nerozumím. Že smrdíš a neumíš běhat. Další eventový vajíčko, děláte si ze mě srandu. Ať mi nenadává, kde. Nenadávej mu boucha, nejsi vůbec vtipnej. A co s tím uděláš? No, asi nic, a tě zmátit nemůžu. No, nemůžeš mě zmátit. Já jsem znova na závodě a dám si taky rebirty, nubáku. Ale pořád jsem třetí, nikdy nejsem druhý, jako, ty jsi byl i první kde, nebo ne? Nebyl jsem nikdy první. On má čas jakoby o polovinu lepší než my, to je docela těžký dát, ale když budete první, tak dostanete 3000 vinu, to je fakt hodně. To je nějaký nubák, ten týpek sám závodí. Já dal teď několik rebirdů zároveň, vy nepřijdete o viny. Nepřijdeš, no, chytrý pouchal. A mám další event vajíčko, každopádně jako, ti petové tam nejsou zas tak dobrý, na tom eventu mi přijde. A jsou a musí mít štěstí a to kit měl. Jako to měl, no a nejsou zas tak dobrý, co mám za boty teď, počkat, mám nějaký boty, jo, mám tady tyhle. To je hrozně rychlý, jakoby se vybusit potom, co dáte ty rebirty. Mně padl rare nějaký baby wolf. A cože? Jako z eventu nebo z normálního? Z eventu nějaký bold wolf. To mám také. To není ten nejvzácnější, ten nejvzácnější jenom 900krát, to je strašně malá šance. Ne, to mi padne, já tomu věřím. Jako abych chtěl asi vyhrát ten závod a chtěl bych jí běhat na nějakou jináčí závodní trať, tahle není zas tak dobrá mi přijde, tahle docela trapná. Taky bych chtěl, no. Kde nechceš jít na závod? Klidně podlo. Tak pojď, klidně, já jsem připravený, tak pojď hezky a dáme si závod, uvidíme.
říct, že tě porazím, sice ty jsi mě dovedl k běhání a teď už tě zničím. No, tak kde se závody, já jsem to vyhrál, ten závod, nemám jít za tebou, Cože, ty jsi ho vyhrál? Tady. No tak pojď, čekám na tebe. Tak jo, běžíme! Já jsem první, děláš si srandu, kde? Z koho vyhrál? No ty jsi byl v cíli dřív než já. Jasně jsem byl, mám za 2 sekundy. O můj bože, to není fér, kde, jak ty běháš tak rychle. Jdu se otevřít toho nejlepšího peta, co tady jde. Ale uvidím, jak je silný, když tak bude jen lebiltovat. Počkej, co ti padlo? Jaká aurola plus 5, no tak já jdu jen závodit a lebiltovat, to nemá cenu kupovat. Jenom plus 5 dál. Ale ty už bys mohl jít do toho dalšího portálu, kdybys nazbíral dost vinu, že jo? Jo, ale teďka budu lebiltovat, bych měl ty viny rychleji. Tak jako já taky si nazbírám viny, až ho porazím a půjdeme do toho dalšího portálu, měsím, jak to tomhle vypadá, tam podle mě ještě lepší peti. Já chci taky od toho našeho světa. Jo, tak tam půjde, musíš se snažit horníko a nazbírat viny, já už mám další event vajíčko. Oh, mám toho vlka stejně jako vy, toho Bolt Wolfa. A kdo se ptal? Nikdo se neptal, jenom jsem chtěl říct, kdovi, že máme stejného peta. Mě to moc nezajímá, jsi byl tak dobrý jak já, tak na mě mluv. Já jsem lepší než ty. Jo, tak jsi vyhrál naposled proti mě. Nevyhrál jsem, ale za chvilku vyhraju. No, tak už se těším. Uvidíš, kdo uvidíš, já doběhám na ten nejlepší pás, pořádně si nazbírám rychlost. A pak ten závod vyhraju, podle mě už teď klidně vyhraju, já mám ty nejlepší boty, mám hodně dobrý pety, já už jsem fakt hrozně dobrý jako vy noobové. Já mám dlouho bolt peta, teďka jdu odevřít další 2 vajíčka. Tak jako abych si mohl možná koupit, peta, tady jsou za robuxy nějaký petové. Fakt? Jo, oni jsou všichni vyprodaní, tady si můžeš koupit jenom limited vajíčko, jedno vajíčko za 150 robuxů. Mám si to koupit? No ty si to koupit nebudeš, ne? A, jako možná si to koupím, když to neřeknete mě, tak si to jako zkusím koupit, jo? A proč zase podvádět? Tak jako kdy je rychlejší, než já, mě se to nelíbí, takže koupím si něco. Boss Shark epický! Kolik přidává? No. 750! A já mám pak ještě Maxe, ten přijde jenom 2,5. Já mám Boss Sharka, který přidává 750krát. Ty máš tak dobrý opět, taky jde? No, já mám 2 pety plus 75 a 1 plus 30. Takže nemáš nikoho plus 750, ty máš za robuxy, tak co, my nemáme robuxy. To není podvod, každopádně víte co, tak já si to opět dám až pak v dalším světě a ukážu vám, že se dostanu do dalšího světa i bez používání robuxů a budu tam i tak dřív než tě horinku, chceš to vidět? Jo, jasně, to určitě. To ta budu, tady si otevřu dalšího event peta, ty event peti jsou docela trapní, mi přijde. Jo, fakt, eventy peti jsou dobří. Mně padl nějaký epic, o můj bože, Evil Mantis, kolik přidává, 30. Tak já si ho equipnu, ale nebudu si používat, nebo používat pořád toho za robuxu, to si nechám až na potom, jo, abyste viděli, že jsem férovej. Mě furt pá nějaký baby. Ty seš dítě, no, horníku. Ne, co to tam říkáš, mě furt, říkám, že mi pá furt baby Tyrannosaurus. Já už mám teď ty nejlepší boty, kde? Já už jsem elitní běžec, ty seš pro, to je docela dobrý. Jak to jsi elitní? Tak jako, to je pořád horší než pro, ne? No já to nevím, já se kouknu. Já si myslím, že to tak je, no já jsem totiž byl už teď druhý na tom závodu a podle mě bych mohl být i první, když budu hodně rychle klikat. Já budu vždycky první, po 2 sekundy jsem vyhrál závod. Cože, kde to fakt? To je hodně dobrý, to já nemám šanci dát, já jsem pořád druhý, já bych chtěl být taky první, můj bože, jdu se snažit. Teď to konfirmuje, já mám 2,8, jako bych ho možná mohl předběhnout, já se rebírnu ještě párkrát, tak. A jdu si dát další závod, podle mě kdy, abych mohl být klidně první na tom závodě. No to bys spíš mohl, ale nebude s nikdo lepší než já. To za budu, až půjdu dalšího světa, horníku, jak jsi na tom ty? Já si šetřím na další svět a tam, já už tam za chvíli půjdu. Už porazil z toho prvního někdy? Ne, toho ne, já porazím toho druhého. Toho prvního musíš porazit, abys mohl jít dál, jinak se dál nedostaneš. To fakt, to tam je napsaný. Jo, to tam je napsaný, ty nube. Sakra. Já už běhám, kde seš ty? No, já běhám teďka stranu a budu mít 15 000. Teďka poslední bě. Jakou potřeba jsi rychlost na to, abys přeběhl toho prvního? Já nevím, mám teďka milion, a je mi to úplně jedno, dávám úplně jedno duše. Milion? To ne, z toho peta použiju už teď, kašlu na vás. Jak budu rychle běhat? Kolik mi to přidává? O můj bože, mi to přidává strašně moc. Ten pet je hrozně dobrý. Tak už mám 680 000 a jdu si zaběhat. Já mám šárka, ten vypadá hrozně krutě, já mám žraločího peta. Ty podvodníku jeden. Já ho získal poctivě, horníku, ty robuxy jsem si poctivě vydělal tím, že jsem dobrý přítel. Každopádně pořád nevyhrávám. Já
jasně, podvodníček. Jakže jsem byl zase druhý, já to nechápu. Já to zkusím ještě jednou, ten závod se mi tam nelíbí. No jako máš rychlost? 680 tisíc. A to ty ho ještě neporazil. No, počkej, když mám 700, dám si 1 milion a uvidíme, jestli ho porazím. Já si myslím, že bych měl. Ty jsi jenom master horníku docela trapný. No mě taky přijde trapný. I když ne, master je lepší než já, to je podle toho, jaký máš rank, aha, ty jsi lepší než já. Fakt? No tak to jo. Jdu si znova zaběhat? Jak jsi na tom tyky, kolikrát už vyhrál ten závod? Já byl první, ne, nejsem pořád první, jo, jsem já ho předběhl! No já už běhám lepší ligu, já už jsem dál. Ty už jsi dál, to já jdu za tebou, ty nube, jenom chvilku počkej, asi párkrát zaběhám a jdu tam taky. Už mám 7000 vidů, ještě to jednou, dvakrát vyhrál a budu tam taky, ty nube, horníku taky zaberu, už neběhej tady na tom okruhu pro začátečníky, přece nejsi začátečník jako tady ti ostatní, co tady jsou. Kde ty už jsi pryč? Jo, ty Petě hodně moc pomáhaj. Jako jo, ty Petě fakt pomáhají hodně a já mám Peta za Robuxy a vy ne, haha! Jedu na další závod! A vyhrál jsem! Mě padl Evil Mantis, ale ten vlastně není tak dobrý. Já potřebuji nějakého lepšího. Kde nebo, já už jdu za tebou do dalšího portálu, čau, jsem tady! Tady to vypadá hustě, tyjo, horinko, až ty budeš, tak to budeš čumět a tady pak ještě lepší portál. Počkej, ty tam na mě. Ono se nabíjá ty v nějakém městě, tady běháš jakoby na poušti. A ty můžeš běhat ty do města, tak to je hustý. Kolik tady stojí pro balti Peti? Tady ten stojí 7000, uvidíme, co tam padne, kde tady jsou ty pásy úplně hustý. A co to je za pásy? Tady, jako já jsem tady s tebou, tady jsou nějaký takový technický, ty to nevidíš. No mě přijdou akorát věci, ale jako nějak moc hustý ne. A jsou tady lepší boty, ne? A ty můžeš ty Pety nějak vylepšovat. No právě já si jdu pro ty boty, kolik stojí, 50krát. A co je tady tohle, ty můžeš dřepovat? Já nevím, tady se dřepovat. No šel jsem to zkusit, tady se asi nedá cvičit, no nevím. Jaký tady jsou boty, mám už na nějaký lepší, jo, mám na tyhle, ty jsou úplně v dobré barvě ve fialové. No ne, tam budu u vás. No já už jdu běhat semky, jde, koukni, já jsem rychlejší než ty. No nejsem ty vaše na celá 6, ale tě před ženu uvidíš. No uvidíme za chvíli, jak se chtěl zkrátit tak rychle. No, říkám, že mám tady hlas žraločího Peta za Robuxy. No to není fair vůbec. No to je fair, já si na ní poctivě vydělal, tak. Já jsem se rebirdoval, jdu znovu běhat. Já to řeknu Mie. Mie nikdo nic neřekne, to jenom mezi mnou, Kidem a tebou. Ne, já to řeknu Mie. No, to teda neřekneš. Kide, můžeme jít pak na další závod, tak budeme mít nějak podobně rychlosti. Uvidíme, kdo vyhraje teď, ty nube. Ty jsi mě sice dovedl k běhání, ale já už jsem lepší. No, uvidíme, teďka jdu na lepší pal, ale jak to ten master, to se mi nelíbí. No, protože jsem prostě dobrý, ale nejsem lepší než ty, nebo jsem? No, jste snad ne. Tak dáme pak závod v běhání. Honinku, pojď už za náma, ty nube, kde seš, tak dlouho. Já tady je kaktus, není to takový kaktus z nějaké hry? To bude tvoje máma. Moje máma tady neběhá. Já jsem zase nejpomalejší tady, já jsem snad pomalejší než ten nejpomalejší králíček, nebo co to já to mám? To mám 2 miliony a i tak prohrávám, co to je? To zase nějaký úplně mega namakance, nemyslíš? Ty jsi už proti ním běhal? Jestli ne, pár se na to podívat. Oni jsou hrozně dobrý, kdy já to nechápu, možná toho posledního porazím, ale... mě bolí prostě asi ne! Viděli jste moje Pety? Viděl jsem tvoji mámo. Já mám zlatýho Peta. Zlatýho? Jo. To získal si jak? Já jsem se ho vycraftil. Tam je taková mašina, jako by, kde, nevím, jsi to viděl, ale... jak se používá? Jak se používá, horníku? Tam dáš Pety a máš takovou šanci, že budou zlatý. Mám tam na toho za Robuxy? Jo, dej, to padne. Mně to nepadlo, ty jsi říkal, že to padne. ty jsi fakt troubej, jsi to dal? Ty jsi říkal, že to padne. Ty jsi fakt hloupej, to není možný. Dělal si ze mě srandu, kdy já přišel toho Peta za Robuxy. Co? No horník říkal, že to padne a nic nepadlo. Jak mě může být tak hloupej, kde, řekni mi to. Co jsi to udělal, já jsem ho chtěl skemnout. To nejde, tady se nedají tradovat. Cože, aha, tak to nic, to udělal dobře, ne? Co? Neudělal dobře, vy se mi budete smát. Dobře, kupuju dalšího vynubové. Kupuju 5 vajíček za 350 robuxů, kašlu na vás. Tak si kup, mě to nezajímá. Blá, budu rychlejší než ty, teď bych byl pomalejší a budu rychlejší. Kupuju 5 vajíček, otevíráme první. Wow, rare, tady tohle jsou horší, nepadly mi už tak dobře jako ten žralok. Mia už mi píše, že proč to kupuješ. Mia? Řekni mi, že pozdravuje, že jí moc miluju. Napsal jsem, že jí nenávidíš a že já ti pošlu víc peněz. Můj bože, horníku, ne, už radši nic nepiš. Já bych si zkusil vylepšit nějakého Peta, jakoby asi nějakého z těch, co stály Robuxy, protože je mám navíc, no kašlu na to, kolik mi to teď přidá vůbec ti Peti, mám ty nejlepší. Já si je dám, tohle přidává 400, 100 a 100, to je jakoby celkově 500, to je pořád horší než ten žralok.
zvalok, takej zubák. Tak já jsem poslední. Jo, tady je fakt těžký běhat horníka, měl bys trošku víc zabrat, asi jdu tady asi pro nějaký lepší boty. A můžu už mít tady tyhle, ani nemůžu mít lepší boty, to je fakt těžký se tady stát jako dobrým. To jsou nějaký činky, se tady zvedá. Nejde to zvedat, bohužel, zkoušel jsem to. Ach jo. Já potřebuji teď jako hodně běhat, abych tady vyhrál, mohl jsem jít do dalšího světa, tam budu rychleji než vy, noobové. Počkej, tady je takový bubák, jak se jmenuje. Jaký bubák, o čem to mluvíš? Tady běhá na páse, pojď se podívat. No tam je Hagi Vagi, já jsem to už viděl, horníku. Já se ho bojím, já se s ním počurávám. Jako taky se bojím Hagiho Vagiho. Kdy máš rád Hagiho Vagiho? Já to bojím. Ty se bojíš Hagiho Vagiho? Jo, ani to neukazuj. No, on je tady s náma na pásu. Já tu plic asi. Tak pojď na závod, Kdy, kde seš teď? No, já teďka bězem, závodem. Fajn, tak pojď na závod se mnou, uvidíme, jestli vyhraješ ty nebo já. Já si vezmu ještě lepší boty, můžu už mít lepší, jo můžu, tady tyhle, ty jsou hustý. A kupujete si ty traily. No, co je trail? To je barva, přidává to procenta. Cože, to se vyplatí hodně. Já jsem si už koupil nějakej, tak mám to equipnutý, jdu se podívat, jak to bude vypadat v závodě. Už mám docela dost velkou rychlost, 4 miliony, kolika ty budu v tom závodu? Já mám 4 miliony a pořád jsem poslední, to nemyslíte vážně, ne? To je smutný. Jako je to smutný hodně. Tak nebudu poslední, budu předposlední. Lepšiš být poslední. Jako to jo, ale jaký byl v tom závodě, byl aspoň předposlední? No předposlední, ale lepší jsem nebyl. Kolik je za to vyjde, až budu v cílové rovince, ale být 15 lepší? 15 tisíc. 15 tisíc je docela dost, ne? No je. Mám aspoň na rebirt, já jsem dostal 30 tisíc, protože mám ten double push, mě to padlo v tom kole. Zkoušel jste už pety, jaký ty padaj? Zkouším teď jedno za 25 tisíc vinu, uvidíme co mi padne, teď jsem otevřel vajíčko. Rare Lavender, kolik přidává, podle mě bude horší než na Robuxovej, ne? No, jdu to zjistit. 16, jako pety tady nejsou moc dobrý, ty eventový jsou lepší. To si taky myslím, tady to je nějaký scam, ty automaty. Jako jo, no tady, ale i když možná ta nejlepší bude pak lepší, kde pojď na závod. No nechci na závod a nevyhlaju. Dělej, kde čekám tady nahoře. Co to je za tady, to je hustý. To tě zničím. No, říkal, že nevyhraješ, ne? Přidej. Co to je? Jakže mě porážíš, kde? No, protože jsem lepší. Nejseš lepší? To není možný, ty jsi rychlejší než já? To je poraží Kyďák, to se ne. Jasně, jsem lepší. Mě poraží Kyďák, jakže mě poraží Kyďák, Kyďáku hloupá. Ne, ty budeš cílit dřív. Nechceš zakopnout? Ne, já to porazím. O můj bože, ne, on je tam fakt dřív, sakra, ty jsi udělal backflip. No, protože jsem vyhrál. Gratuluju, kde gratuluju, tak si tu výhru klidně strč, někam. A kam by si strčil, sakra? Nevím, třeba do kapsy. Tak to jo. Jdu znovu běhat, ať ten závod vyhrál, to se mi vůbec nelíbí, že jsme tak pomalí, nás poráží nějaký hnusný kaktus a nějaký co to je, nějaký lev, jakže nás poráží. Ej, tvoj boh, ale proč mi šáš na zadek u peta? Já se omlouvám, ale já jsem si šel jenom zaběhat na pás. No ty se otýkáš mýho peta, se mi nelíbí. Tak jako jsem spocený, musím na něčeho utřít ten pot, ne? No když on třeba tam rozbije ten pet. Tak to nefunguje, ty petové jsou odolní. Nejsou proti noobům, ne. Já nejsem žádnej noob, jo? No seš, běháš na pásu za 4 miliony a máš 6 milionů. Budu běhat na lepší, už na ten modrej. Já bych chtěl běhat na tenhle fialovej, ten se mi hrozně líbí ta barva, no. Každopádně už tam za chvilku půjdu, teď jdu na závod a možná dám další rebirt. A proč jsi na VIP zápas, zběhání? To se jí roboxil, horníku, docela hodně to mě zabila. Počkat, kolika ty budu teď v závodě. Já možná nebudu předposlední a budu ještě předtím. Já přeběhnu dinosaura, on běhá strašně vtipně, jak má ty krátký nohy. No tak, já potřebuji předběhnout. Tak já ho asi nepředběhnu, on předběhne mě. Já ho předběhnu. Co chci vidět, horníku, to nedáš, jako já mám kolik mám, několik milionů, 6 milionů, skoro 7. A stejně mě ten dinosaur porazil, kolik je za tohle místo vinu? 15 tisíc. Skoro, pojď, já přeběhnu, prosím. Fakt ho předběhneš? Takový kousiček, pojď. Dám si rebirt, haha, a jdu zase na nějaký lepší pás. Ach, já si nepředběhnu. Ty, kdy my běháme vedle sebe, budeme kecat o životě? Ne, s tebou ničem kecat nebudu, to je tak otlavné, ach jo, já jsem dolízat. Já nedolízám, a tak ty jsi mě dovedl k běhání a teď jsem lepší než ty, tak řekni mi, jak moc tě baví běhat? Ne, mě to nebaví, jsem horší než někdo. Já se to nemůže, jsi horší než já, ale kde?
uvidíme, já jsem nejlepší za ten, vidí, já jsem Valvald. Okej, proč se s ním bavíš zase? Myslíš, že mě předběhneš, kde? Jasně to předběhnu. A to jako kdy, podle mě nemáš šanci být rychlejší než já. Já ji nemám, musíte. Tak jako já jsem trénoval už strašně dlouho, to abych byl tak dobrý běžec, jako jsem teď. Já jsem se narodil do rodiny běžců a vždycky mě vedli k běhání. Jak se to vedl k běhání, ty to teď neběhal někde? Ne, vůbec nejsem tak dobrý běžec kvůli tomu, že jsem si to koupil za Robux. Mě vždycky vedla máma k tomu, abych běhal po horách, protože to je ty, a proto jsem tak dobrý, no. Já teď neběhám moc po horách, ten se spíš skutálí, proto je tak tlustý. Jo, to je pravda. Je ty se nekutálí, je ty umí běhat, co to říkáte za blbosti? No ty furt říkáš, že tvoje máma není je ty, ale pořád o ní mluví, že je ty, tak co na tom? To na tom něco bude. Tak jako, když se mi to hodí, že je ty je, tak řeknu, že je ty já. Když se mi hodí, že ty není, tak řeknu, že je ty není. Když ty jsi na tom nejhorším, haha! Byl jsem dále byl ty a mám lepší než ty, teďka Lang. Ty jsi už ten Warlord? No to jsem já. Ok, to už je zlatý, ale koukni, kam půjdu já na běhací pás. Na tady tenhle za 11 milionů, nebo já jdu na závod. Možná už bych mohl být čtvrtý, nebo spíš třetí. Já možná toho dinosaura předběhnu. Já už taky jdu běhat proti tomu dinosaurovi horníku. Miko, dej ho, protože mě pěkně štve. Já jsem ho nedal, takový kousek zbýval. Počkej, já ho dám, já toho dinosaura dám. No tak musím zabrat, já ho předbíjám. Ne, jeho potřebuji dát, prosím. Já ho dám, jo. Kdy já předběhl dinosaura, ty to taky předběhl? No, teďka předběhnu. A musíš mít tak 10 milionů na to, abys ho předběhl, no a já jsem ho předběhl docela dobře, paráda, kolik se to bude vinu, podle mě strašně moc, ne? Musíte málo, protože to se stejně, jak bych byl víc, nic o ten malá. 78 tisíc jde. Ty tohle, to taky se vyhlal. Za čtvrtý místo je 78 tisíc, to je jako fakt hodně, abych řekl pravdu. Já mám hned na dva rebirty, koukej, už mám rank hero. Jak to se ty hero, ty jsi největší tlustopr. Nejsem největší tlustopr, jsem nejlepší běžec. Nejsem, zase to koupit na Robuxy. Nekupuji si to za Robuxy, já jsem prostě v postivě běhal, proto jsem tak dobrý. Bocha, jak to můžeš běhat s náma? Nevím, prostě mi vždycky jde na tenhle pás jít běhat, každopádně abych si chtěl možná koupit ještě něco za Robuxy, fakt se mi líbí být takhle dobrý. Škoda, že tady ti petové nejdou koupit, on to je na nic. Kde tam vzadu? On je vyprodaný, abych si možná ale koupil třeba dvakrát viny, to nepotřebuji, abych chtěl jako být fakt hrozně dobrý. Tak VIP. Já si koupím další limitovaný, snad mi padne nějaký víc legendární, ten žralok mě docela štve, že jsem o něj přišel, ale bych chtěl jít na ten úplně nejlepší závodní okruh. Neměl jsi mě poslouchat. Zase jenom rare, oh můj bože. Jako já jsem tě poslouchal, protože jsem ti věřil, víš, horníko, ty jsi mě prostě zradil, to se nedělá. Byla tam 20% šance, že ti to padne. Jako byla, no, ale bohužel to nevyšlo. Máš smolu prostě, jsi šnubák. Neurážej mě, jo, nebo to bude být následky. Jo, jaký následky od tebe, jo, to jich nečekal zrovna. A vezmu ti tu tvoji čepici, co máš do dolu a uteču ti, mě nedožineš, mám větší rychlost. To je pravda, o tu mojí čepici nechci přijít. Tak nechtěl, abych ti vzal a utekl ti, kde seš ty běž na páse, na tom nejhorším. No, na ten dlem nejhorším, jsi hloupá. Jako, trošku hloupej jsem, ale jsem rychlejší než ty. Uvidíme, na jak dlouho se zrychlejší. Já se dostanu do toho nejlepšího portálu, uvidíš. Já se dostanu do nejlepšího, ten nikdy nebude lepší než já. Neboj, bohužel nemá 10 milionů vinu. Už teď jsem lepší než ty, kde jsi si nevšiml. Uvidíme, na jak dlouho. Na pořád. Tak, já teď půjdu asi znova na závod. A na to bych porazil tady dalšího je potřeba 70 milionů. Fakt, fajn, tak já budu asi teď jenom farmit rychlost a budu běhat. Na páse, na který ty kde nemůžeš, na fialovej. Já to teďka na modle s holníkem. Kdy já teďka zrovna už půjdu na fialovej, jaký jo? No tak já to za chvíli dozenu. Tak čau. Kdy nedoženeš, jsi horší než já a horník. No uvidíme na jak dlouho, to se řekneme za chvíli. Hej, on ten Hagivagi někam odešel, já se trošku začínám bát, já nevím kde je. Třeba na tebe skočí, až budeš spát. To nechci, aby se stalo, abych se ho bál, já se bojím Hagivagi, abych se počúral, kdyby na mě vyskočil. Tak se počúrej. Mám se vyčurat na tebe, když jsi teď za mnou. Ne, teď už tady nejsi, tak se vyčurej na to Hagivagi, až ho uvidíš. Jež mám nový boty. Tyhle jsou hustý, horníku, koukni na to, jaké jsou bár.
barvě, já vím, že mi je závidíš. Já mám teďka oranžový, ty ukážu mi je. Mi je, proč bys jí to ukazoval? Mi já nechodí, by já si myslím. Nechodí. Kde myslíš, že mi jak sportuje? No to ne, ale já jí doutím sportovat, aby to zkus hubla, aby byla víc vysportovaná. A počkej, to mi přijde mi tlustá? No tlusku, ale uvidíme právě. Mně taky přijde tlustá. Horníku, ty seš tlustej. Co? Jo, seš tlustej, už chci do toho dalšího světa závodit. Já tam budu první, ten, kdo se dostane další do toho portálu, tak je nejlepší závodník z nás všech, souhlasíte? To budu já. To nebudeš ty nube, já trénuji úplně tvrdě, já jakože o mě bys mohl asi natočit nějaký film, jak správně běhat. Já bych si měl udělat YouTube kanál o běhání, si myslím. Já už jsem porazil dinosaura. Vy už si můžete vzít ten quest, tam na rohu, si můžete vzít peta. Jo, já můžu za 7 sekund. Já už ho mám epický, ale kolik přidává? To je docela, vypadá jako docela divně, já nevím kolik přidává. Co ti padlo? No, ten pet, ale ho tady nevidím. Jo, tady je. Mě taky epic. On přidává jenom 10x, to je málo. To je hrozně slabé, já se na to taky teďka dívám. Tak to je hodně slabý, to jsou tady nubáci tady. Jako jo, jsou to nubáci, už mám asi 7 těch event petů, tak já se zkusím otevřít, jestli tam nepadne něco dobrýho, ale docela bída zatím. To teda jo, no. Ti event peti nejsou moc dobrý, mi přijde. A jsou, když ti pane nějaký dobrý. No, jako jo, to je malá šance. Až budu mít 70 milionů a porazím bez tak toho tygra, nebo co to, já ho jdu zničit, jako ten tygr mě fakt už nebude provokovat. Mám 70 milionů a jdu na závod. Můžu si vzít možná i lepší boty, jestli se nepletu, protože já bych chtěl nějaký lepší. Jo, červený! Paráda! Tak mě trošku pozbuďte, jdu na závod znovu. Prohraj, prohraj, prohraj. Plahva jas. No, vy mě vůbec nepozbuzujete, co to jako je? To je pozbuzování. Běžím a porazím to kuře. Stůj ty kuře hloupý. Ne, ho neporazím. Ještě kousek. Neporazil jsem ho. Ne, ty to neporazil. Neporazil, nechápu proč. Já jdu znovu asi na závod, mám 78 tisíc vinů. Otevřu si asi tady tohoto vajíčko za 75 a půjdu běhat znova. Fakt mě štve, že mě porazil. Co tady bude zapytat? Bouzy? Jaký bouzy epický? Kolik přidává? 26 jenom, to je trapný. Co? A to ti padlo kde? No, padlo mě to v tom automatu za 75 tisíc. Ach jo. To ty jako nejlepší automaty přidávají tak málo, to jsou vlastně nevyplatý. No ty nejlepší jsou tam nahoře, tam stojí 800 tisíc i jedno vajíčko a na to nemáme, už běhám na tom nejlepším páse. Tak za těch 800 tisíc to už asi bude lepší než ti event peti, ne? Jako to bych řekl, že jo, no to asi bude lepší. Už mám 80 milionů, můžu si dát lepší boty? Nemůžu. No nevadí, jdu na závod. A kde to berete, to 80 milionů, to je strašně moc. Jako jo, je, ale stejně pořád nevyhrávám, jako porazím asi to kuře, ale neporazím to tygra ani náhodou, ten tygr je o hodně rychlejší. Kuře, stůj, kuře, ty tebe si dám na oběd. Jo, já ho porazil, já jsem porazil kuře a bylo to fakt náročný. Já ho nemůžu porazit. Kolik je za to vůbec vinu? 350 tisíc. To není za to, 350 tisíc, to jsou 8 milionů, ne? Jo, ten no. Nejlepší otevírací věc. Jako jo, ale i tak je to hodně, ale jako pořád jsem nebyl ani blízko tomu, abych porazil toho tygra. Já nevím, jestli ho porazím, nebo toho zeleného, toho kaktusáka. To budeme muset strašně zabrat, aby jsme ho porazili, si myslím. Kyt na ně plivne a potom je porazí. No, fuj, to je nechutný, kde ty na ně budeš plivat. Já naplivu na tlataňu kolouznou. Nedá se koupit třeba nějaký bus, že bych měl dvojnásobnou rychlost? No to jde, ale nedělej to. Počkej, to jde? Jo, já to fakt nebudu dělat. Vin dvakrát boost. Ne, nechci vin, já bych chtěl rychlost, to se nedá koupit. To je dobře, že to nebudeš dělat. A jo, dá se to tady koupit, dvakrát boost. Paráda, jdu si to koupit za 100 robuxů, to je docela v pohodě cena. A už jsem si to aktivoval, hehe. Budu mít dvakrát větší rychlost. Jenom. No, tak je to dvojnásobek, horníku. Takže teď porazíš už to kuře. To kuře jsem už porazil, a toho tygra jsem furt neporazil, právě proto běhám, ale mě už strašně bolí nohy, mám puchýře na nohou. Tvoje máma chodí s tygrem. Co to povídá, kde chápeš ho? Jo, já to chápu, to na tom nechápeš. Chceš to přeložit? No, chtěl bych to přeložit. No, že tvoje máma chodí s tygrem. No, ale jak jako s tygrem může chodit moje máma, když je Yeti, jste říkali? Tak jak by mohl Yeti chodit s tygrem, to nedává smysl. Jak to jako dává smysl? Já to nechápu. No, tygr jsou na dovolenou do zimních krajin.
nedává to smysl. Ty jsi ten hloupý, mě to smysl dává. Jo, bocha, prostě nic nechápete, on má v hlavě úplně prázdno. On je hrozný rozum, bláda, nic ho nerozumí. No kdy, jakou máš rychlost, když jsi tak chytrý, já mám 90 milionů, kolik máš ty? 420 milionů. 420, fakt, to jsi čtyřikrát rychlejší než já. No vím, já to umím prostě. To není fér, že jsi tak dobrý. Rozhodně jsem ti nalhal, víc. To. Jako jo, proč bys lhal, to je jenom lhář a to ty snad nejseš, ne? No jasně, že nejsem, za co bys mě měl? Kdy nelže. Jedu na závod znovu a doufám, že teď porazím toho tygra. Tak to asi neporazím. Kolik potřebuji na toho tygra vůbec mít, abych řekl, že aspoň tak 100 milionů, možná i víc, oh můj bože. Hloupej tygro, on je strašně rychlej. No tady jsme otevíral všechny ty eventový vajíčka, ono to hodně slabý všechno. Ty eventový vajíčka jsou trapný, ale já můžu otevřít tady to vajíčko za 220 tisíc. Uvidíme, co tam padne. Já si našetřím na to za 800, to je asi ještě lepší. Na to tygra je doporučený 1 bilion. Děláte si ze mě srandu, 1 bilion, to je 10, to je ještě 10krát víc než mám já mám 100 milionů. A je potřeba mít ještě 10krát tolik. No, tak to snad zvládneš, ne, nejsi padavka. No, jako to nejme si zvládnu, že už mě bolí nohy z těch bod. Mě padl další rare za 7... Tady má 75. No to je docela dobrý horníko. No to je. Když otevří tady tohleto vajíčko za 800 tisíc. To je fakt hodně 800 tisíc, uvidíme co tam bude. Tam jsou jakoby hodně OP peti. Shadow Ink a Black Pearl. Doufám, že mi tam padne něco dobrýho. Otevírám to vajíčko. Držte mi palce. Ty na to máš peníze? Jo mám, to stojí viny. Uncommon. Kolik přidává, to mě zajímá kolik přidává. Ten přidává 31krát, to už je docela dobrý. To už je, kdyby byl legendary, tak třeba přidává 200. To asi jo. Mám jako ty pety za robu, ty jsou stejně lepší, škoda, že jsou vyprodaní tady tyhle ty OP. Ty se takové jednou před těho vypadali před nosem. Ne, on se dá koupit za 1300, já se ho koupím. Jo, já jsem se ho koupil! Není to nějaký zlahý 1300. Jo, to je celkem drahý, to mě asi uvidí, ne? Lightning Dragon legendární! O můj bože. On přidává 500krát. To si mi asi všimne, kde si myslím. Kouhni tak vypadá hustě, kde kouhni jak svítí. No, takhle nic moc. Tohle je nic moc, jo, děláš si srandu. No, já mám lepšího. A mám už i ty nejlepší boty, takže já teď budu běhat a porazím toho hloupýho kaktusáka i tygra. A to už má 7 miliardu. Budu mít za chvilku, budu jenom chvilku trénovat a zvládnu to. To vůbec nepřibývá, tlenu tak hrozně dlouho a stejně mám pořád ten 14 milionů. Jo no. Jako jo, přibývá to fakt pomalu, docela mě to už štve. Mě už to nebaví, mě bolí nohy. Taky mě hrozně už bolí nohy. Už taky vůbec nemůžu. Já se pořád běhám a stejně vždycky porazí nějaký hloupý kaktus. No jo, kdy máš špatnou fyzičku, co? No nemám, já mám nejlepší fyzičku u nás v Lodine. Máš lepší než já? U nás v Lodine. Ty jsi z mojí Lodine, ty hlupáku. Ale tak jako jsme tak dobří kámoši, bychom mohli říct, že jsem tvůj brácha, ne? Nebo ne? Ty bys byla ostudená z té Lodine, když už něco. To je pravda. Ostuda vaší rodiny a ty budeš chvilku trénovat. A půjdu znova na závod a porazím toho tygra, jako to kaktusák asi nedám, ale tygra porazím, uvidíte. Tak, ještě si chvilku zabijám, už mám, dám se asi 200 milionů, tak, kde, půjdeme na závod spolu, kde pojď radši na závod, ty, to bude lepší. No já nechci jít na závod, já chci vyhlát, jenom ty se necháš. Ani když jej lidi like, tak nepůjdeš? No to, kdo možná půjdu, ale musím byl si tě nechat vyhrát. No určitě, že nechám vyhrát, tak pojď, lidi dali like, tak jdeme na to, koukej, jak jsem rychlej. Co to je? Ty máš nějaký heke. Ty jsi úplně vzadu, ty jsi pomalý horníku, půjdeš taky na závod? Jo, pojď se mnou, co chtěl zrovna říct, já tě porazím. O můj bože, kdy ty jsi tak pomalej, jako podle mě Šnek je o něco rychlejší než ty. Ty hekuje, to není vůbec fail. Tak pojď horníku, dělej, čekám tady na tebe. Teď jsem přišel o dva pety nejlepší DMR, rychle radši. Jak jsi o ně přišel? No já jsem se chtěl vykraftit do toho zlatýho a on mi nepadl. To chápu no, tak pojď na závod horníku. 3, 2, 1, teď, prů! Počkej, já jsem se ještě nerozběhl, počkej na mě. Ty jsi tak pomalý horníku. Počkej, jaký jo. Horníku, ty jsi takovej nubak, já se jí zadabuju na to, jaký jsi šnub, no nic, jdu zkusit asi závod a uvidíme, jestli porazím toho tygra. Jestli ho neporazím, tak už nabíhání fakt kaštu, protože já mám hrozný hlad, to zašel bych si na kafe, nepůjdeme na kafe k Vesničanovi. Jo, půjdem, já tam VIP slevu. Kde, zaplatíš mi kafe, za to, že jsem s tebou šel běhat? To by a platit kafe, co jsem, jaký tvůj otlak? No, jako, mohl bys mi to zaplatit, a to tygra stejně neporazím, on to trénuje jako blázen a stejně ho nedám. Ale mě už fakt
furt bolí nohy a všechno, nabíhání kašle, já jdu domů na počítač teda běhat, nebo jdeme na tu kávu. Jo, jdem. Dáš si taky kávu. Tak pojď s náma, kde? Bodo. Oh, my jdeme na kafe, vy nakupujte nám bohaše.cz.